Zdravím. Slyšíme se. Můžu vás když tak poprosit, napíšete mě někdo, jestli mě slyšíte v pohodě. Super. Paráda. Tak ještě možná minutku počkáme, než se všichni připojí. Super. Super. Tak jo, já si myslím, že můžeme asi začít pomaličku. Tak, já vás vítám u dnešního webináře a připravil jsem si pro vás prezentaci na téma vstupní stránky na e-shopu. A o čem to dneska bude? Tak na začátku budeme řešit, vlastně proč řešit vstupní stránky u e-shopu, proč řešit hlavně ty produktové a celkově, jak se zamýšlet na tou strategii při tvorbě obsahu. Dále si povíme něco o doplňku Povo Page Builder, jak funguje, projdeme si celé to nastavení, zkusím našerovat reálný e-shop a půjdeme krok po kroku a vysvětlím vám vlastně, jak to funguje. Dále se podíváme na nějaké informace, které fungují a které jsou z naší strany potřebné v rámci těch produktových stránek a mají dobrý výkon. A ukážeme si i nějaké výsledky testů, které jsme zpracovávali v průběhu roku, případně nějaké před a po. A na závěr bude prostor na vaše dotazy. Takže klidně mi můžete už psát dotazy v průběhu, jestli vás bude něco zajímat. A já se pak na konci pokusím na to odpovědět. Jinak moje jméno je Michal Štikar. Pracuji jako PPC specialista. A roky už se zaměřuju čistě na Google Ads a S-Click, tím, že vlastně řeším primárně Google Ads a S-Click, tak se zaměřuju na tu vyhledávací část, to znamená výkonnostní marketing. A vlastně společně s Tomášem Smetkou tak jsme založili nástroj Povo Page Builder, kde řeším vlastně tu úpravu těch produktových stránek na ShopTetu. Jinak v rychlosti, půjde to, tak máme nějakých zhruba 50 klientů, pracujeme primárně v nástrojích jako S-Click, Google a Facebook, kde máme ty nejvyšší certifikace. Ročně tam klienti prospendují více jak 100 milionů korun na kreditech. S tím, že loni teda, když jsem vytvářel tuhle prezentaci, nebo měl jsem webinář na tohle téma, tak v Povo bylo nějakých 1000 plus e-shopů a upravených 30 000 produktů. A dneska už je to přes 2000 e-shopů a přes 100 000 produktů. Takže je to poměrně aktuální téma. Proč řešit ty vstupní stránky u e-shopu? Já z pohledu toho výkonnostního marketingu, tak si myslím, že to bude téma, který se bude řešit v budoucnu čím dál tím víc a víc. Protože vlastně vy musíte řešit v rámci toho vašeho podnikání tu investici a vyhodnocovat si, jestli je ta investice správná a jestli její návratnost je vlastně rentabilní v rámci toho, co děláte. Tam nejčastější zdroje návštěvnosti u e-shopu jsou z vyhledávačů, z božových srovnávačů, ze sociálních sítí a podobně. A tam se poměrně hodně spenduje peněz v rámci těch e-shopů. A bude to, si myslím, víc a víc v rámci celkové té rostoucí e-commerce. A tady jsem si připravil takový krátký slide, jak vlastně nad tím přemýšlet, protože a to je podle mě ta nejdůležitější část té dnešní prezentace, že vy máte vlastně nějakého potenciálního zákazníka, který k vám přijde, to znamená přes nějaký zdroj návštěvnosti. Většinou už dneska tak
to, že by vás nestálo žádný úsilí přivést toho zákazníka nějak organicky, tak už moc není. A s tím, že ten zákazník navštíví ten váš e-shop, tak vlastně přijde buď na tu produktovou stránku nebo nějakou tu vstupní stránku. A cílem je, aby vlastně udělal tu konverzi, šel do toho košíku a nakoupil. Tím vy vlastně vyděláte peníze a můžete je zase zpátky investovat, případně budete vydělávat. Když odejde pryč, tak přijdete jenom o peníze. Takže je potřeba se zamýšlet hlavně na tou vstupní stránkou a na tou produktovou stránkou, aby poskytla ta stránka co nejvíce informací a byla co nejvíc relevantní pro toho potenciálního zákazníka. Další důležitá věc, na kterou dbát při těch vstupních stránkách a na kterou se hlavně zamýšlet, tak je ta konkurence. Vy se můžete odlišit v rámci konkurence tím, že budete dělat různé slevy, akce a upravovat vlastně marži, s tím, že vás to bude samozřejmě stát peníze, budete mít větší tržby, ale pak jde, že jo, primárně o tu marži. Pak budování brandu, značky, což je poměrně hodně dlouhá cesta. A pak oproti té konkurenci, tak můžete udělat něco navíc. To znamená, jestli máte pobočku, než druhý e-shop, jestli máte více recenzí, dobrou zákaznickou podporu, rychlou delivery, tak to vlastně všechno můžete zmínit na těch produktových stránkách a vstupních stránkách a přidat ty informace tomu potenciálnímu zákazníkovi. Tady o víkendu, když jsem si připravoval tu prezentaci, tak jsem si googlil vlastně nějaký produkt, jsou to elastické kalhoty. A tady vidíte, že máte třeba nejčastější zdroj trafiku, že na e-shopu jsou většinou Google nákupy. Tady vidíte, je 10 stejných fotografií, de facto tak nějak podobná cena, která se postřeluje různě. A tady vidíte ty jednotlivé produktové stránky. Tady jsem udělal pár screenshotů jenom pro ukázku. Nad čím jsem se zamýšlel, nebo když jsem si prožil ty stránky, tak de facto tady je příklad třeba, jaký otázky si položit třeba konkrétně tohohle produktu. To znamená, jaký problém ten produkt řeší. To znamená, když si koupím ty kalhoty, bude mě v nich zima, a nevím, z jakého je to materiálu, jaká je výhoda oproti jinému výrobku nebo té konkurenci, jaké jsou recenze ostatních zákazníků, přijde mi zboží zabalené jinak nebo z jakého materiálu to bude zabalené. Je to zdravotně nezávadné, nedostanu třeba z těch kalhot vyrážků. Kdy mi zboží dojde, jedu v sobotu nahoře, potřebuju ty kalhoty hned. Kde je vyrobené, je to česká výroba, je to někde z Číny nebo odkud. A těch otázek, na které se ten potenciální zákazník může ptát, je spousty. Takže doporučuji se nad tím zamýšlet a klidně si sepsat i ty otázky, jak se na to může ten potenciální zákazník koukat. Takže důležitá věc, ta produktová stránka by primárně měla sloužit jako pomocník. Je tam nějaký zdroj informací a vy musíte vysvětlit vlastně, proč by ten daný uživatel měl nakoupit nebo udělat nějakou konverzi na tým e-shopu. Nyní teda přecházíme k tomu nástroji POVO Page Builder. Tam vlastně my, když jsme to řešili u e-shopu často a celkově, když jsme se o tom bavili, tak problémem ShopTetu za mě je, že vlastně kromě jiných nějakých lapálí, tak to, že vlastně vy pomocí toho Visivik editoru, tak si nemůžete poskládat nějak ten pěkný vzhled, jak vy budete chtít. To znamená, když budete chtít fotografii vlevo, text vpravo, tak musíte umět kódovat. Pak to složitě musíte někde kopírovat, pár e-shopařů, co jsem viděl, jak to někam exportují, pak se tam upravují, pak to zase importují zpátky a podobně. Takže proto jsme se vlastně pustili před zhruba nějakýma 3 rokama do vývoje vlastně doplňku na ShopTetu, kde pomocí vlastně funkce drag and drop si můžete pěkně poskládat vzhled produktové stránky bez nutnosti kódování. Takže tady je ukázka toho editoru.
A vlastně ty e-shopy často před tou úpravou vypadají nějak takhle, kde je nějaký ten basic description a vlastně pomocí toho nástroje se můžete pěkně poskládat, jak vy budete chtít. Takže ať už to pěkně designově vypadá, tak i obsahově, aby to bylo co nejvíc vlastně přívětivý pro toho potenciálního zákazníka. Jinak pokud jste tady a ještě jste nevyzkoušeli ten náš doplněk, tak můžete jednoduše objednat vlastně na doplňcích ShopTetu. Stačí kliknout na objednat doplněk, následně 14 dní zdarma na vyzkoušení. Přijde vám akorát aktivační mail, ten prokliknete a dostanete se vlastně do PUBO. S tím, že pak teda, když se budete chtít přihlašovat, tak můžete jít klasicky přes pubo.cz/login a vyplňovat tam e-mail a heslo. Případně můžete přímo v ShopTetu vlastně kliknout na tlačítko nastavení a dostanete se do toho našeho builtru, kde si to můžete upravovat. Já teďka našeruju obrazovku nějakého vzorového e-shopu. A doufám, že vidíte něco. A nyní teda ukážu, jak vlastně ten nástroj funguje, jak si to upravovat. A tady vlastně, když půjdete teda přes to nastavení, tak se dostanete do toho nástroje PUBO Page Builder, kam se vám importují jednotlivé produkty z ShopTet a vy můžete upravovat vlastně ty vzhledy produktových stránek. S tím, že teda, když se přihlásíte, tak tady máte nějak ten přehled produktů. Pokud budete cokoliv aktualizovat v rámci produktu nebo přidávat nové, tak stačí kliknout na stáhnout nové produkty a oni se vlastně natáhnou ze ShopTetu do PUBO. Následně, pokud budete dělat nějaké hromadné úpravy v rámci toho nástroje, tak stačí kliknout na nahrát popisky do e-shopu a exportovat a exportujete vlastně jakýkoliv úpravy z PUBO za zpátky do ShopTetu. Tlačítko zkontrolovat popisky často bývá problém, že například e-shopaři mají emotikony v rámci popisku, což ShopTet API nepodporuje, tak tady vám to zahlásí nějakou chybu, případně i další chyby. Průvodce pro nováčky, tak to jsme vytvořili 5 jednoduchých kroků, kde si můžete vlastně vyzkoušet úpravu toho prvního produktu. Ale to si myslím, že nebudete potřebovat, protože vám to právě dneska ukážu. Jinak teda tady máte ty jednotlivé produkty. Tady jsou vlastně zobrazený, jestli jsou schovaný nebo zobrazený na tom e-shopu. A teď vám ukážu, jak vytvořit ty jednotlivé popisky. Když se přihlásíte vlastně, nebo když rozkliknete ten produkt, tak tady máte nějaký původní popisek, který je naimportovaný vlastně z ShopTetu a vy si tady můžete takhle pěkně vybrat nějaký widgety, jaký vy budete chtít a poskládat si ten vzhled de facto podle sebe. Takže tady už máme tuším nějakých 60 plus widgetů a stačí jenom prostě si to vzít, přetáhnout a poskládat tak, jak vy de facto budete chtít. Jinak popisky v rámci produktu tak stojí poměrně hodně času, tak jsme tady udělali funkci kopírování popisku, že když budete mít třeba ty samé produkty nebo Jo. Tak to je divný. Já to zkusím ještě jednou. To se omlouvám. Takže ještě jednou. Vidíte teď něco? Jo, už. Tak to pardon. Tak to se omlouvám, tak já to vezmu ještě jednou. Tam já jsem asi skončil v té fázi, kde se naimportují jednotlivé produkty z ShopTetu do PUBO a vy následně můžete tedy upravovat vzhledy těch produktových stránek.
Takže ještě jednou to vezmu, když tak, aspoň pro opáčko. A když kliknete na aktualizovat produkty, tak si stáhnete vlastně změny, případně nové produkty přímo z ShopTetu. A nahrát popisky do e-shopu znamená vlastně, když upravíte nějak ten produkt, tak nebo budete dělat sdílené popisky, tak můžete exportovat vlastně všechno do e-shopu zpátky. Zkontrolovat popisky, tak znamená, že pokud tam budou nějaké chyby v rámci těch popisků, jaký jsem zmiňoval, třeba ty smajlíci nebo podobně, tak to tady zahlásí nějakou chybu. Průvodce pro nováčky, tak tady je 5 jednoduchých kroků, který si pak můžete vyzkoušet v rámci té úpravy toho prvního produktu. A nyní teda přejdeme na samotnou tu úpravu těch produktů. Takže vy, když kliknete do nějakého produktu, který chcete upravit, tak dáte vytvořit popisek. A tady po pravé straně máte více jak 50 nebo 60 widgetů, který si můžete jednoduše funkcí drag and drop vlastně přetáhnout a upravit si pak fotografie, texty a podobně. A následně jenom uložit a nahrát ten popisek na váš e-shop. Takže tady, když budete přidávat obrázek, tak stačí na stáhnout obrázky e-shopu, ty se stáhnou ze ShopTetu, případně můžete si nahrát přímo od vás z počítače. Dále máme tady nějakých, já tuším, 200 ikon, kde si můžete přidat ty ikony. Pro premium uživatele tak máme implementovanou i fotobanku, kde když budete psát nějaký blogový články, tak můžete vlastně si tam přidat nějaké fotky přímo z fotobanky a nemusíte nikde hledat. Jinak teda, když si upravíte ten vzhled, tak stačí jenom kliknout na uložit a nahrát popisek. Chvilku počkáte a vlastně ten popis toho produktu tak se exportuje hnedka vlastně do ShopTetu. Takže se teď naimportoval do ShopTetu ten popisek upravený. Jinak, když si budete chtít usnadnit to kopírování, tak můžete buď přes kopírování těch popisků, že budete mít ty samé widgety v těch daných produktech, který si vyberete, anebo tady je takový srdíčko, na který kliknete, jak si ho pojmenujete a pak budete mít vlastně v sekci oblíbené ty jednotlivé widgety, které už budete tam chtít mít a přidávat kamkoliv chcete. Jinak od Pobo tak děláme i widgety na míru. Když si vymyslíte, že to chcete třeba, jak to má ať už konkurence nebo nějaký dodavatel, tak dokážeme vytvořit vlastně custom vzhled. Takže klidně vám můžeme s tím pomoct. Jinak jsme implementovali i AIčko, to znamená automatický psaní textu umělou inteligencí. Takže tady stačí přidat nějaký klíčové slova relevantní, které budou s tím vaším produktem spojený a vlastně vygeneruje vám to předpřipravené texty, které pak následně můžete implementovat do těch svých produktů. S tím, že tedy doporučuji mít to spíš jako takové vodítko, určitě nekopírovat sáhodlouhý texty pomocí umělé inteligence a spíš se inspirovat a jak se to pěkně opřeházet. Takže to bylo k těm produktům jednotlivým. Pomocí Pobo můžete upravovat i kategorie na vašem e-shopu, takže když si budete chtít upravit nějakou kategorii, tak stačí vytvořit zase ten popisek. Většinou to e-shopaři používají nějaký podkategorie, případně cokoliv tam budete chtít zmínit na ty kategorie, tak můžete vlastně si upravit. Stačí zase nahrát popisek na tu kategorii a ono se to automaticky exportuje. Jinak vybrat si taky můžete z nějakých, ten editor je vlastně stejný, takže plus 50-60 widgetů. Co se týče článku na blogu, tak přes Pobo můžete upravovat i články na blogu, takže vy si vlastně můžete zas poskládat pěkně ten vzhled, jak vy budete chtít, co tam budete chtít dávat. A následně dáte jenom uložit a problémem, nebo
V ShopTet API, v ShopTetu tak ještě není v rámci API nahrávání a exportování přímo do toho blogu, takže je potřeba kopírovat HTML text, kde pak půjdete do svého produktu nebo článku na blogu, kliknete na nástroje zdrojový kód a tady vlastně jenom skopírujete. My vlastně důležitý point ještě, nevím, jestli jsem ho zmiňoval, my nahrazujeme de facto ten Visivik editor v ShopTetu. To znamená, vy si nemůžete poskládat celý ten vzhled přes ten náš nástroj, ale čistě tam, kde je ten Visivik editor, tak vlastně my ho de facto nahrazujeme tím naším editorem. Takže jenom tak. Jinak můžete i upravovat přes to podstránky, i někde jsem viděl třeba homepage, tak jde. Ale doporučuji to spíš řešit s nějakým kóderem. Jinak sdílené popisky, ty šetří poměrně hodně času, pokud máte na e-shopu spousty produktů, tak můžete vlastně si připravit nějaký popisek, který pak budete mít na produktech, na kterých vy budete chtít. To znamená, zase ten Visivik editor je de facto stejný a vy si pak jenom přidáte na produkty, kde chcete mít ten sdílený popisek. Například klient to má zhruba na více jak 3,5 tisíce produktech. Jo? Takže výhoda tohohle sdíleného popisku je ta, že vy pak kdykoliv budete chtít dělat nějakou úpravu v rámci toho popisku, tak stačí tady změnit, já nevím, bude mít třeba cenu jen od 199 korun, tak tady vlastně vy změníte jenom na jedničku, dáte uložit, nahrát a ono se to automaticky propíše na těch 2,5 tisíc produktech, co tam bylo. Jo, takže nemusíte vlastně někde exportovat, importovat nebo sáhodlouze chodit po produktu a rozkopírovávat to tam, ale stačí jenom z jednoho místa na exportovat vlastně na ten váš e-shop. Úpravy na míru, tak pokud budete chtít jakýkoliv fix, případně nějakou custom úpravu, tak můžete vlastně si to tady pěkně upravit vlastně přes to CSS. Je tady editor, aby to bylo vše na jednom místě, tak můžete přes tady tu úpravu na míru. Popo designer, tak vlastně pomocí popo designeru, tak si můžete upravit design toho vašeho produktu. Můžete si fixnout vlastně ať už H2, H3, velikosti, rozestupy těch produktů a podobně. Teď vlastně se ten designer napojuje na ten e-shop a pak se vám objeví vpravo taková lišta, kde si můžete real-time měnit ty velikosti odsazení a pak jenom kliknete na uložit a všechno se to uloží, takže nemusíte někde si to upravovat a pak chodit na tu stránku, jak to vypadá, ale tady si to vlastně real-time upravíte tak, jak vy chcete. Já to možná ukážu. Teďka ještě, abyste to viděli. Myslím, že to bylo tady, jo. Takže tady, když půjdu dolů, tak tady máte takovou lištu a tady si měníte ty velikosti podle toho, jak vy chcete upravovat si to odsazení, případně odstavce, velikosti písma a podobně. Takže i tady jsou ty jednotlivé widgety, takže stačí jenom zvolit daný widget a můžete si tam upravit ty velikosti de facto podle sebe. Případně i barva písma se tady dá upravit, takže cokoliv, na co si vzpomenete, tak můžete tady si to de facto upravit podle sebe. Půjdeme zpátky do Poba teda. Já to ještě dokončím. Takže to byl ten Pobo designer. Jinak tady je pak analytika přehledná. Tu rozklikávat nebudu, abych neprozradil nějaký výsledky toho e-shopu, ale máte tam přehled, jaký je před a po úpravě, takže můžete sledovat, jaký vliv mají ty popisky a upravení oproti těm, co ještě nejsou upravený. Jinak v Pobu máme i premium účet, kde je právě ta fotobanka, často řešený cizí jazyk, multilang, pak přidávání více e-shopů,
automaticky překlady a postupně nové featurey, tak budeme vlastně přidávat do toho prémia. Takže to bylo tak nějak asi k tomu nástroji. Já se teďka vrátím zpátky do prezentace. Tady mám nějakou ukázku, jenom abyste měli přehled, jak to může vypadat. Tady například eShop Gardeners, tak to má podle mě pěkně upravený, že ať už produktové stránky, články na blogu, tak ty podstránky, jak se můžete vlastně poskládat pěkně podle sebe, jak vy de facto budete chtít. Jinak teda, pokud chcete nějaký vzory, tak se můžete podívat na náš web pobo.cz, případně na ten detail toho doplňku. Jak říkám, je to pak na vás, jak si ten vzhled zvolíte. Je tam 60 plus widgetů, už je přesto upravených nějakých 100 plus 100 tisíc produktů, takže když tak, jestli máte nějaký upravený, pěkný, vzorový, tak nám je klidně pošlete na info@pobo.cz a my se na to rádi podíváme, jak to vypadá. Tak teď další část v rámci toho, co vlastně funguje, za mě, co nejvíc funguje, nebo co jsem tak vypozoroval u těch e-shopů, co má docela i dobrý výsledky, tak jsou nějaké odpovědi na nejčastější otázky. To znamená, doporučuji si z vašeho supportu projít otázky, co vám jednotliví potenciální zákazníci píšou ohledně ať už produktu nebo celkově kolem e-shopu. A vypsat ty otázky klidně na ten detail toho produktu. Zároveň pěkně to indexuje Google v rámci takzvaných rich snippetů, takže doporučuji tady ty otázky tam určitě mít minimálně u těch topových produktů. Jinak další widgety, co super fungují, jsou hodnocení a reference. Tam, pokud máte nějaký reference, tak doporučuji umístit na ty produktové stránky. Nemělo by to tam chybět. Pozor ovšem na legislativu, která se teďka měnila nedávno, tak abyste to měli všechno safe a bylo to v pořádku, abyste s tím měli nějaké problémy. A pak další aspekt důležitý, tak za mě, co byste měli, tak jsou nějaké emoce a vyprávět nějaké příběhy v rámci toho, kdo jste a co vlastně děláte, a aby se ten potenciální zákazník a případně váš pak zákazník s tím vaším e-shopem zžil a byl i v budoucnu v rámci vás lojální. Takže nebojte se tam dát klidně nějaké informace o vás. Ať už třeba, že máte kamennou pobočku, že odpovídáte, že jste malinkatý e-shop, ty zákazníci na to dají. Tady jsem ještě přidal jeden takový nešvar za mě. Spousta e-shopařů tak řeší právě vzhled té homepage a nezaměřují se až tolik na ty produktové stránky, takže doporučuji se zaměřovat na ty produktové stránky. Tady, co jsem si procházel o víkendu e-shopy, tak z větší části ten traffic nebo ta návštěvnost tak je ze 70% právě většinou na ty produktové stránky, takže doporučuji řešit primárně je, protože tam ty uživatelé chodí a tam se musí dozvědět ty informace. Jinak my jsme prováděli minulý rok nějaký AB testy přes Google Optimize, provádíme je i letos. Jen tak pro zajímavost, Google Optimize by mělo končit, s největší pravděpodobností by mělo být přímo v Google Analytics 4, takže to testování bude asi, doufám, jednodušší. Společně se ShopTetem tak jsme vydávali minulý rok nějaký výsledky AB testu, kde jsme testovali například přidání těch sdílených popisků a podobně. A ve výsledku to mělo nějakých 17% nárůst v rámci dokončených objednávek, což je poměrně zajímavé číslo a jenom to ukazuje, že je potřeba řešit právě ty produktové stránky. Jinak minulý rok tak jsme ještě řešili takovou větší analýzu v rámci e-shopu všech našich klientů, kde jsme vzali nějaký období zhruba cca rok, kde jsme nashromáždili spousty návštěv. Porovnávali jsme vlastně ty klasické popisky s výkonem pak upravených přes Pobo Page Builder.
tady vlastně návštěvnost, která zhruba byla. A pak tady bylo, řešili jsme vlastně tu konverzní trasu do toho košíku, takže tady bylo přes u těch klasických, což jsou klasický ze ShopTetu myšlený, tak tam bylo zhruba nějakých 2000, přes 2 miliony těch přidání do košíku a s Pobo, tak to bylo něco kolem 600 tisíc. A pak jsme si porovnávali ten konverzní poměr a ten konverzní poměr byl rozdíl skoro 2,14%. Takže určitě doporučuji si to spočítat, kolik 2,14% nárůstu u toho vašeho e-shopu může být za čísla pak na tržbách. Jinak, jak jsem zmiňoval už v té prezentaci, tak problémem toho těch popisků, tak je právě ten čas, pokud máte na e-shopu hodně popisků, hodně produktů, tak ten čas na tu úpravu se těžko hledá. Takže za mě, pokud máte málo času, tak doporučuji si vybrat nějakých top 10 produktů, podívat se, jaký mají marže, aby vám to bylo co nejvíc rentabilní, pak cenu a podívat se na prodeje a ty vlastně začít upravovat. S tím, že teda byste se měli hlavně zamyslet, jak už jsem zmiňoval, na nějaké ty časté dotazy z toho supportu od vás, proklikat si konkurenci, podívat se, jak vypadají ty jejich produktové stránky na ty topové produkty, co oni tam mají a vy nemáte, inspirovat se případně u nějakých e-shopů, kterým víte, že to funguje, tak se na ně podívat. A najít si argument pro přesvědčení, zamyslet se na to, proč právě ten uživatel má nakoupit u vás a ne někde jinde. A klidně tam napsat i nějakou výhodu oproti ať už výrobku nebo té konkurenci, všechno to tam vlastně zmínit. Dále, na čím bych se zamyslel, buďte konkrétní, nečarujte v tomhletom a nevymyšlejte nějaký dlouhý slohy a snažte se fakt to psát co nejjednodušeji. Vžijte se vždycky do té kůže toho zákazníka, co jeho může zajímat, co on řeší, jaký problémy a to tam všechno zmiňte. Pište jednoduše a srozumitelně, to už jsem vlastně zmiňoval, a dodržujte nějakou jednotnou strukturu v rámci toho vzhledu, takže právě řešte i ten design a celkově to odsazení, bolty a podobně. Tady kolega Tomáš Smetka tak vytvořil super průvodce, jak psát vlastně správně popisky k produktům. Najdete ho na našem webu pobo.cz. Budeme to určitě postupně doplňovat a jsou tam nějaké body, které jsou za mě hodně zajímavé a měly by určitě být na tým vašem e-shopu. Jinak, co se týče našich plánů na tento rok, tak aktuálně plánujeme doplněk na ShopTet Premium, takže pokud máte Premium e-shop, tak bude i doplněk čistě pro vás. Dále připravujeme nahrávání SVG ikon a GIFů obrázků, což jste si poměrně hodně psali. Další věc, která určitě přibude v tom našem nástroji, jsou sdílené popisky podle kategorií, protože teď pokud chcete přidat ty sdílené popisky, jak to musíte složitě oklikávat, takže chceme, aby tam byla jedna kategorie nebo nějaká značka, jenom rozkliknete a vlastně ono se to automaticky označí na všech těch produktech, takže vám to ušetří čas i s tím vyklikáváním. Dále plánujeme kopírování popisků mezi různými e-shopy a jazyky. To znamená, když budete mít, já nevím, českou, slovenskou a maďarskou, maďarský e-shop, tak abyste v Pobo měli všechny produkty a upravovali si to všechno na jednom místě. Dále chceme víc i otevřít to nahrávání těch widgetů v rámci HTML-ka, případně jestli jste kódeři, tak nebo máte zkušenosti s tím kódem, tak můžete i upravovat ty widgety snad v budoucnu i přímo v Pobo.
Jinak asi z největší pravděpodobnosti budeme i na Reshopperu, který je letos tuším v květnu, takže pokud se budete chtít potkat, tak nám napište na info@pubo.cz a určitě milé rádi se s vámi potkáme i osobně a pokecáme klidně přímo o tom vašem podnikání nebo o tom vašem e-shopu. Jinak konzultace, když mě napíšete na info@pubo.cz, tak si s váma dám nějakou konzultaci zdarma a klidně vám vysvětlím ten nástroj ještě jednou, případně přímo probereme ten váš e-shop. Takže to by bylo tak nějak za mě asi všechno. Nyní, jestli teda máte nějaký dotazy, tak mi je sem klidně nahašte, případně, jak jsem zmiňoval, tak to klidně hoďte na info@pubo.cz. Taky děkuju. Tady je otázka. Pro ShopTet Premium bude nějaká změna oproti běžnému doplňku? No, ono ShopTet Premium, tak co jsem pochopil, tak bude mít vlastní marketplace v rámci těch doplňků, takže vy pokud budete na tým Premium, tak si budete objednávat ty doplňky přímo tam a pokud nebudete mít Premium, tak podle mě to ani vlastně de facto nepůjde. Jinak u toho Premia, tak tam plánujeme přidávat ty nové featurey a počítáme s tím, že tam to bude víc na té bližší bázi v rámci té komunikace a celkově toho, takže takhle. Pobosa podle vás nehodí na úpravu úvodné stránky? Jak jsem říkal, my nahrazujeme ten Visibig editor. Já jenom, co jsem chtěl zmínit, tak klidně si to přes ten náš editor můžete upravit, ale doporučuji se zaměřovat primárně na ty produktové stránky, že často ty e-shopaři nebo e-shopy řeší právě tu homepage, ale ten traffic ty uživatelé tak chodí na ty produktové stránky, takže nemá cenu mít super krásnou designovou stránku, hlavní, když tam stejně nikdo v uvozovkách nechodí. Funguje Pobo Page Builder i na doplňkových šablonách, například Merkur? Jo, jsme vlastně de facto kompatibilní se všema šablonama a případně, když je potřeba nějaký fix nebo nějak to upravit, tak stačí napsat na info@pubo.cz, když tak vám to upravíme, když například častým problémem jsou doplňkový parametry, který tam vlastně je to takový nahečmaný, tak klidně to i roztahujeme na celou tu šíři a podobně. Vlastně jde nám taky o to, aby to pěkně vypadalo v rámci těch e-shopů. Děkuji, za mě super, teď mě nic nenapadá. Určitě se obraťte. Dokážete Pobo například vytvořit widget s produktem, náhled obrázku cena, který bych pak vložil do blogového článku? Jo, my aktuálně jsme přidali nějaký nový widgety, kde vlastně máte fotku, text a pod tím button, tlačítko, který se můžete propiknout. Jinak na ShopTet je tuším přímo na to doplněk, který tady to řeší, ale určitě to plánujeme do budoucna a rád bych, aby to tam bylo, a takže to budeme určitě přidávat. Rozumím, děkujem. Tak jo, takže asi jo ještě. Jde pomocí Pobo přeložit všechny produktové stránky zjednodušené najednou do jiného jazyka, slovenština, němčina? Ano, my máme vlastně implementovaný překladač DeepL, takže to jde. A vlastně pokud nám napíšete na info@pubo.cz, tak vám pomůžeme s tou implementací, takže určitě to jde. Kdy prosím plánujete možnost nahrání i GIFu, bude to nějaké blízké budoucnosti nebo spíše ke konci roku? No já doufám, že to bude někdy na jaře, takže nedokážu teď říct přesně kdy. To by byla spíš otázka asi na kolegu, na Tomáše.
ale jo, tak už píše Q1, Q2, no, takže jak jsem zmiňoval v té prezentaci, tak to bylo na přední části, takže doufám, že to bude co nejdřív. Tak jo, super. Tak jestli už nemáte žádné dotazy, tak já vám děkuju za sledování mé prezentace. Mějte se a kdyby cokoliv, tak se obraťte na... Máme e-shop v češtině, angličtině a němčině. Pro všechny produkty mám překlady. Jak to lze pak upravit v Pobo? Tam... Vlastně vy máte, tam záleží, jestli máte nainstalovaný cizí jazyky, anebo máte čistě ty jednotlivé adminy, jakoby separé domény v rámci, co jeden admin, to jeden e-shop. Takže tam pak, jestli vás, jo, tak to by vlastně mělo jít vlastně přes Pobo. Takže jestli vás můžu poprosit, hoďte mi to klidně na info@pobo.cz a můžeme to pak společně projít nějak... čistě na tom vašem e-shopu. Jo? Tak jo, děkuju moc, mějte se a naschledanou.